Teď. Tak, vítejte do dalšího Let's Play. Zase jednou. Vůbec se mi nechtělo. A začneme. Mě napadlo udělat takový přehled townhallů a různých, jak se to řekne, layoutů, který vypadají docela zajímavě a které by mohly hráče zajímat, já nevím, no. Na prvním obrázku vidíte layout pro Town Hall 6. A mně se docela líbilo, já jsem se dělal prostě na Google, jo, zadáte do Google Town Hall 6 Farming, když to chcete na farming, jako abyste vydělávali, nebo na trophies, když chcete něco jako obranýho, aby se vám tam jen tak nikdo nedostal, abyste nestráceli tak moc trofejí. Takže tady vidíte ten první layout. Mně se líbil v tom, že je docela ve středu, dobře, tam ty elixir storage nejsou zase tak ve středu, jsou na krajích. Ale jinak se mi líbí, jak to má udělaný. Přijde mi to docela zajímavý, jo? Že ty rakety, ty myslím, pokrývají asi celý území těch všech storageů. A jinak přijde mi to dobrý docela. Já nevím. Kdybych na něho zautočil, tak asi zleva nebo zprava by šel přímo na ty věže, na ty kouzelnické věže. Dole je udělána taková vychytávka, že tam máte prostě ty pasti. To je docela dobrý, jo, to někdo, protože ono někdo tam může poslat jednu jednotku, dvě jednotky, ale když to je uprostřed takhle, tak oni musí poslat nejdřív víc jednotek, aby zničili tady tyhle ty ohýnky dole, jo. Takže ono se kolikrát stává, já to kolikrát dělám, že když na někoho útočím, tak si nejdřív dám někam jednu jednotku, druhou a podívám se, jestli tam není bomba náhodou. Ale takhle musí nejdřív zničit tady ty ohníčky, takže tam pošlo víc jednotek a jak pak ty jednotky jdou ke středu, tak je to odpálí, bouchnou. Vypadá to zajímavé, mně se to líbí. Tenhle ten design. Nemám ho vyzkoušený samozřejmě, ale třeba jako může být úspěšný, jo. Vypadá fakt zajímavě. Co tady máme dál? Našel jsem si Town Hall 7. Já jsem jenom prostě googlil, jo, zase do Google Town Hall, Mezera 7, Mezera Farming. A tenhle ten Town Hall vypadá taky docela zajímavě a je hodně upgradenuté, jak vidíte, ty zdi. Jsou tam dobrý ty dva mortáry, že jsou takhle hezky udělaný. Líbí se mi to, připomíná mi to docela dost, není to stejný hráč, není. Podobně to, co já teď mám, co jsem okopčil taky z internetu, protože já si říkám, ty něco vymýšlet, to se na to můžu vykašlat, prostě jsem googlil Town Hall 8, Farming a projel jsem si pár layoutů různě na netu, až jsem našel nějaký, který se mi líbil docela. Takže tady to má docela dobrý. Já nevím, mně to přijde dobrý. To jsou takový detaily, to už musíte vidět sami, když si něco postavíte, kde zhruba ti hráči většinou útočej. Tam dole ten mortár, to je trošku fail, ale ten se staví. A to bych dal, nevím, třeba ty doly, ty bych prohodil. Určitě bych třeba prohodil. Nějaký ten důl. No nevím, nevím, je to zajímavý. Ale jako líbilo se mi to, mohl bych to doporučit, takový layout. Jak bych útočil? Možná ze spod. Z vrchu bych asi nejdřív sundal tam ten town hall. Jedním lukostřelcem a pak asi z vrchu, no. Z vrchu to vypadá zajímavě. On má na bocích má ty tesly, takže z boku, nevím, jestli bych třeba možná i z boku, jo. Určitě většina hráčů taky útočí. Takže z boku nebo z vrchu.
Kdybych šel za elixírem, tak z vrchu, protože ty jsou blíž z vrchu nebo ze spodu. Ale jinak dobrá základna mi přijde. A ještě má dobře rozestavěný ty okolní budovy, že člověk nemůže zautočit hned někde zblízka, že jde až úplně z kraje. A pak tady máme tu osmičku, co jsem si našel na to, co jsem okopčil. To se mi líbí. Já jsem si někde, to bylo někde vyhodnocený, jako že to je dobrá základna. Protože tam to hodně docela dost dobře, ty mortáry pokrývají celý to okolí, jo, docela dost dobře. A jinak ty Wizard Towery taky. Takže tohle to se mi líbí, tady nevím, pořád někde bych zautočil asi ze spod, takhle zleva, z boku, nebo já nevím, prostě někde. Na to se podíváte, já vám to ukážu. Takže tohle to byly takový přehlídky Townhallu 6, 7, 8 levely. A vrhneme se asi na hraní a uvidíme, jak to půjde. Tak jsme tady. Jo, ale už jsem upgradenul ten. Hustý. Já jsem si upgrade... Jo, počkej, co je novýho? No, novýho, mám novou základnu. Jak vidíte. Mám novou základnu okopčenou, jak vidíte, hezky. Naprosto okopírovanou, líbí se mi. A jinak se tady něco staví. Vidíte, že už jsem si upgradenul Barbarian Kinga na level 3. Jak to bylo španělsky? Tres. To je trojka. Tres, jo, tres. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Cinco, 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 siete, siete, ocho, nueve, diez. Já nevím, jestli to je 10 asi, jo. No, dobře. Takže tady máme. Tentokrát nic nepiju. Ale mě furt někdo píše, ať jim mrknu na vesnice, ať se podíváme na vesnice, dobře. Takže tady máte, vidíte, prostě šílenou farming vesnici. To je peněz tady v těch zdech vražených. 200 tisíc jeden upgrade, dáme to. Z toho si můžeme postavit tři zdi. Z toho, co máme. Hele, tak každopádně tady se mi upgradenul ten Dark Elixir Drill. Já jsem to chtěl co nejrychleji upgradenout, protože on měl nějakých 20 za hodinu a kapacitu 120. Takže za 6 hodin se vám naplní, jo. A já jsem říkal, no tak dobře, já spím 10 hodin někdy. Nebo prostě nejsem u toho, co 6 hodin, jo. Tak jsem říkal, tak si to upgradenu, protože s upgradem se zvýší kapacita a zvýší se něco, o něco víc to těžení, ale i kapacita. Myslím, že snad dvojnásobek to byl. No, 240, takže teď máme 30 za hodinu. Máme 240. A kolik to je? 240 na 30. 8. Za 8 hodin se to naplní, což je asi o hodinu nebo možná o dvě víc než předtím, což je super, což je super. 8 hodin je dobrý, ještě by to chtělo ale upgrade, ale já si teď šetřím na lutišníky, lukostřelce, bracho, tady je máme. Já je totiž potřebuju vyupgradeovat, brechu. Já potřebuji vyupgradeovat, protože jsou slabí a chtěl bych je nějak prostě mít silnější. No a potom ještě, já nevím, já jsem se rozhodl mezi Giantama a Lukostřelcama, asi půjdu do Lukostřelců, pak do Giantu, pak do Kouzelníků a pak já nevím kam, do prdele asi. Sorry. No, takže... Tak tohle to je dětská Clash of Clans. Tady se to takhle hraje. Jo, a strašně mě nasral, strašně mě naštval jeden hráč. Podívejte. Je to asi opravdu úspěšný ten base, protože všecko prohrávám. Ale prohrávám hráč, pojď, kolik jich to je. To je. Prohrávám, to ještě byla stará základna tady, myslím. Já to prohrávám, protože to jsou hráči, co jenom chtějí trofeje, jo? Že jenom zautočí dole, protože dole je nechráněný ten town hall. Na mě zautočí a skoro nic mi nevemou. A já mám prostě 12 hodin štít, to je úplně bomba. Takže se na to podívejte, to jsou všechno prostě šílenci, třeba tenhle ten borec.
ten jenom trošku útočil, ten by mě zničil úplně asi, protože ten to má level 12, 11, ten jenom chtěl trofeje, ten se chtěl dostat níž. Nebo teda výš, sorry. Nebo níž? Asi, ne, výš. A pak mě tady napadl někdo. Nějaký šašek. A ten mě tak naštval, jak mi sebral 400 elixíru, ty jo. Já si teď šetřím tady úplně brutální jednotky. Nebo brutální, prostě ty hoč ridery, nebo jak se to jmenuje. Ty černochy na těch prasetech. Protože ty přeskakujou zdi a okamžitě útočí na obranu. A pak klasiku jako vždycky. Hlavně, ať se mi tady stihne udělat ty jo, ten anděl. Ty jo. No uvidíme, jo, ten by se mohl udělat, ten se stihne. A já ho prostě chci úplně zničit, protože ten mě tak naštval. Ten mě tak naštval, že mě takhle vykrát. Se můžete podívat. A vidíte, že když na vás někdo zautočí jako první, tak vy můžete dát revenge, vy na něho můžete zautočit znovu. Jenomže když jsem to zkoušel minulé, tak on je furt online, on už je asi půl hodiny online, šílenec. Spodívám aspoň na ten replay. Tam mě ty jo, protože já nemám tu obranu úplně vyupgradeovanou, tady se mi staví dělá. No, tady udělal tohleto. A už to jelo. Jej. A co mě nejvíc naštvalo, že ten hajzlík měl dva healy, on to dvakrát healoval, prase jedno, tyjo. Já se na to nechci dívat. Ten by skončil, kdyby to nehealoval. No a ještě tohle. Ty jo. Ono stačilo, aby ten mortar se trefil po druhý do těch, znovu do těch skřetů a ne do těch, do těch obrů. Teda to má ten vyšší level obrů, ne tohleto. No nevím, ale. Prostě úplně. On dělal asi těch 50%, ale nepovedlo se mu to. 49. Ještě s tím šaškem tam běžel. No, takže vidíte, 142 tisíc si sebral, ty jo, sebral si veškerý elixír, vůle. Hnus. Naprostej hnus. No. A tak já teda čekám. A až bude, ty jo, až bude, hej. Až to půjde, tak já ho tak vymelu, já ho tak vymelu, ty jo. Tak se podíváme, co tady máme dál. Jo, tady se mě zase ptá, jestli něco natočíme. Já jsem si někam napsal, ke komu se chci podívat na Village. Ale já jsem si nenapsal asi všechny. Co to je? To je číslo nebo jméno? Konečně blá blá blá. Já nevím, no prostě jo, někdo chce. Podíváme se do klanu. Kašleme na toho, na Syntasiho, protože mě tady furt někdo otravuje s vesnicema, tak se na něho nebudeme koukat, na Šaška. Dobře, kde je Synťák? Lásko, Synťáku, kde jsi? Šintaši. Víršit. Kik? Kde bylo kik? No, honem. Jo, dobrá, tak jdem dál. To kolik má elixíru, hajzlík? 7 000, to je ten si šetří na toho, na Kinga určitě. Vesnice. Asi dobrá, no. Akorát nevím, proč tady má tyhle ty dvě zábrany, protože v podstatě, když není tady docela celá dostavěná, celý kastlík dostavěný, tak prostě stejně projdou, že? Pak je dobrý mít ten clan castle někde uprostřed. Protože on má určitý perimetr, ve kterém, když se tam dostanou nepřátelé, tak z toho vyběhnou jednotky. A když jste takhle na kraji, tak by museli někde v tomhletom okruhu zaútočit. Co tady je dál? Já nevím, no, prostě jako. Jo, jako jde to. Ale třeba já bych asi vykopal ven tady tyhle ty doly, protože doly se vybírají často, není potřeba je mít zas tak moc někde zabráněný. Jo, vždycky vyťuknete a když je vyťuknete, vyberete, tak se vám to přesune. A spíš bych možná víc dal na obranu vevnitř.
Jo, víc zdí vevnitř, třeba si ještě nějak rozstřílil toho mortára, nebo tady tyhle ty nějak prostě. Ale jo, jinak to jde, no. Možná. On Sinťák, on to nikdy neuměl hrát, jo, co? Ten bude naštvaný. To jsem nechtěl zprávy. Član? Član Částl? Član? Mám tady nějakého Tajranga, Tajrang. Kde je Tajrang? Nebo Tajlang? Bum. Tajlangu, Tajlangu. Jo, mně se to líbí. Mně se to líbí, pokrývá to, no, dobrý, dobrý. Mně se to líbí. Já nevím, co k tomu dodat, ty jo. Mně to přijde dobrý. No, i když tady zase, tady je to bránění, myslím taky na prd, protože oni si to obejdou. Ale jinak dobrý, jo. Potom John chtěl něco, ty jo. ne, já jsem to zase klikl. Johan, Johne. Johne, kde jsi? Johan. Johan. Fear shit. No. To jsou až moc kastlíky. To je až moc. V tom by se dali hrát piškvorky, ty jo. Jo, já nevím, ty jo, to dělo venku. Já bych možná dal ty mortary někam do středu víc. Ale jo, mně to přijde dobrý, hele, musíte sami vidět, jo, jestli je ta obrana dobrá, jestli máte dobrou obranu. Asi jo, jinak by to nemělo. Ty já mám jenom, kolik mám. Pozor. Troops are ready. Ty já mám zase 7800 elixirů, jo. Ten na prd, já se nikdy nedostanu na to, na co potřebuju. Člán, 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 člán. Kenny chtěl něco. Já si zbytek nepamatuju, já jsem si to prostě nezapsal, no. Já nevím, kam se to mám zapisovat. Visit. Aha. Taky pěkný. Jak to mohli zničit? Takhle zevnitř. Cože? Já to se někdo bokem naběh a celý to proboural. To si obři bych typoval. Dobrý. O, já nevím, no tak jako nezničili ty, tak asi dobrý storage. Jinak já nevím, storage bych dal. Ale jo, je dobrý, hele chlape dobrý. Zkus se mrknout, hele, mrkni se na ten TH7 farming, co jsem na začátku ukazoval, jo? To by se ti mohlo líbit, já jsem si všiml, že jsi měl taky dole tu budovu, tak by to mohlo být dobrý. Si zkus. To bude určitě lepší verze, než to, co máš. 14 minut. Já nevím, na koho se podívat. Já si to fakt nepamatuju. Jestli chce spát. Na koho, kdo tady otravoval naposledy? Jo, Kenny. Mrkli jsme se, určitě zkus se podívat na ten Town Hall 7, co jsem postoval. Potřebuji na div, bla, bla, bla. Hacker. Lukadlo. Ale Borat, podíváme se na Borata. Na jeho bombastickou vesnici. Dobrá. Jo. Tak tam si člověk nemůže moc toho, že je to Town Hall 4. Mně to přijde dobrý. Jo. Jo. Fakt. Mně to přijde fakt dobrý. Dobrý. Podíváme se na Nagidala. Nagidal. Já jsem otravný. Kde je Nagidal? Nažidal. Takový žid. Nažidal.
Nakydal. On to nakydal a vykydal. Ty jo. Tak tohle to je hodně ujetý. Ty jo, to je hardcore. Super zajímavě. To vypadá dobře, ale... O, taková typická farmicí. Jo. Je typicky na krajinu, nevím, no. Ale jo, proč ne? Jinak je to takový, já nevím, když tam bude mít hodně těch, tak stačí se probourat tady a prostě onem to vybrat. Při tohle to dělo, pochybu to tam nezasáhne vůbec, když to u mě ty dělá pokrývají všechny. Všechny ty srance. Má to velký, má to hodně roztáhlý, ty jo. Dole Clan Castle mi přijde úplně na víte co. Protože tady někdo přijde jenom sundat Town Hall a mu to vybere jednotky z Clan Castle. To prostě nechápu. Ten bych dal někam do středu. Já nevím, místo tady rakety a raketu dal třeba sem, jo. Nebo já nevím někam. Ale jo, miau, jako je to dobrý, já už zbuchl do ucha. Dobrý. Retorn. A podívám se na kubouchu, jsme se nedivali dlouho. Ne, pryč. Kubouch. Ale když tak mi to napište do videa, do komentářů, kdo chce, abych mu hodnotil vesnici. Sice je to na prto hodnotit vesnici, protože stejně, jak jsem říkal, podívejte se na web, postavte si nějakou základnu, protože vymýšlet to, mně se to nechtělo. Jako samozřejmě, já jsem měl asi 5 na výběr, co se mi líbily a vybral jsem si tu, která se mi líbila nejvíc, jo. Ale kde je čubouch? Je tady čubouch někde, ty jo? Čubouchu. Jsem si slepej, jo. Čubouch. Dobrý. Jo, mně se to líbí tohle. Very, very sexy. Very sexy. Dobrý, mně se to líbí. Sebral bych tady tyhle ty stromy a sračky, protože za to jsou diamanty. Jinak, no. Odkud bych útočil, ty jo. Mně by bylo jasný, že tady dole něco je, ale stejně bych to asi hecnul a šel bych z dolu nebo z boku, tady asi z pravýho spíš. Jo, dobrý. Kolik je, ty jo, půl jedný. Jej. A ještě mě otravoval nějaký elixek. Toho znáte určitě. Ať se mu podívám na vesnici a hodnotím. Tak se jdem podívat do kladu Duo. Duo Perfecto. Duo. Proč se to jmenuje třeba Trio Perfecto, nebo Quattro, nebo Pento, Penta, jak to je? Perfecto. Duo. Podíváme si. Si tady lixi. Ty jo, je tady nebo ne? Není. Tak nasrat. A tady je. Lídr, dokonce lídr. Výrašit. Co má za clown clown hall, clown hall. Tyjo. No jo, level 9, to je taková typická farmská, farmařská vesnice. Určitě já nevím, jestli znali, já bych to moc nedíval na devítky ještě. Ale jinak, co dodat. Asi pěkný, já nevím. Zase tak hodnotit to nemůžu. Teoreticky.
Asi nejsnažší cesta ze spodu, ne? Já nevím, mě by to lákalo prostě ze spod, tady si to celý vykrást. A jít do středu. Ale tady u těchto těch levelů asi spíš chodí ti lidi s těma čarodějnicema, ne? To... Já tady s tímhle tím moc zkušenosti nemám, jako tohle to bych určitě nezničil, jo, protože na to nemám jednotky ani level. Ty jo, tady. Ty X-bow by možná bych dal dovnitř, ne? Za zdi. Ale to dá určitě časem. To staví. Na level 3 to upgradeuje, ty jo. Jo? Já nevím. Kolik má stavitelů? Mám šanci ho dohnat? Jedna. Dva, tři, jo, toho doženu časem. O, co, že budu mít stovku dřív než ty, bracho. Jo, sexy, sexy, vzrušující. Ty, a tady dokonce hoří pochodeň. To je very nice beautiful. Jo. Ty, jak já bych útočil? Asi tady bych zničil Town Hall a pak bych se na něho vyprt. A teďka asi. Já bych to vzal ze spod prostě. Jo, spod jste někde ve středu. Healovat, hodně, hodně tady, hodně healovat. A bém, a jste vevnitř. A pak to tady vybrat celý. Nebo aspoň lukostřelce má nějak vystřílet. A máte zlato. Elixír, ten už by nešel tak lehce, protože ten je dál. Ale zlato si vyberete, když jste ve středu, tak ho máte. Ale jo, já nevím, no. Moje základna taky není o moc lepší, ne? Jak vypadá moje? Do středu, no, a vystřílet všecko, dokonce ještě vystřílíte jednodušejc. No. Kdo to ještě chtěl nějaký? Kurník, kde to bylo? Já nevím, ještě někdo chtěl něco, ne? Ještě někdo z toho klanu prostě, ale já to tady nemůžu. Jo, Mobi 81. Član? Onem! Člon! Duo perfecto. Jak jsi to jmenoval, Teo? Mobi 81. Mobi. To je tady. Už vyhodili, ne? Ne, je tady. Vyršit. Co to má za level? 79, no ty jo. Ale nepíšete mi to, abyste si honili ega, jakože máte prostě takovou dobrou vesnici. Jo, nemám to podobný, co já jsem měl ve středu. Taky nějak takhle, ne, já už nevím. Jo. Pěkný, co já vím, ty jo. No, prostě tady ze spod. Ty jo, já nevím, já to snad přestanu hrát, když si vemu, že ještě budu muset zabíjet tolik času, abych si měl takhle vyupgradeovaný obrany. Jsem mi z toho nablití, ty jo. Ale už má lukostřelce. No, asi já nevím. Tady mám hezky pokryty přesně takhle všechny ty. Když tenhle ten moc nemá, ale to je jedno. Tímhle, jo, dobrý. Tenhle jsem taky. No, tak to prostě líp postavit nejde, no. Jo. Počkej, kde je podle mě slabina, ty jo. Já bych asi sejmul tady tyhle ty air defenzy a pak nasadil anděly nebo něco. Sice tady mě rozstřelili, ale pro vymlácení toho středu by to mohlo stačit. Jakmile se vymlátí tady tyhle ty.
Aby to mohlo být dobrý. A jinak jo, dobrý. Nebo se možná vyplatí sejmout tady tohleto, protože to sejmete dvě obrany. A pak už se probujete jenom sem. Vyberete tady tohle. Ale nikam a to. Tak jo, hele. Tak to je asi všecko. Já nevím, ještě se můžeme podívat na nějaký útoky. A tačky, co tady mám. Co se mi dneska povedlo pěknýho. Tohle to bylo pěkný, podívám se na jeden tady replay. Ty děla, prostě takhle málo vyupgradovaný děla, to je jasný, že to prohrajete, jo. Sun level 1 tohle to ne. No, tak jsem prostě tady nějak útočil, ani nevím proč, pak jsem tady naběh. Začal jsem to střílet. To už to jelo. Hezký anděla někam. Jo, ten anděl, já, to je náhoda, kde on na koho on začne útočit, no ale, nebo teda koho začne healovat, ale je dobrý to mi prostě někde v nějakém, přiřadit k nějakému hloučku. Tam nahoře vůbec nevím, proč jsem dal ten heal, ale očividně pomohl. Ten mě naštval, no, tady jsem musel použít ten Rage, nebo jak to bylo, ten Lightning, protože ten by mě docela dobře dostal, ten kouzelník. No a pak už jsem byl ve středu a pak už jsem to jenom ukostřel, jsem a prostě tady úplně anděl ten mě zachraňoval, ty jo. Už jsem to tady úplně mlátil. Tam je, myslím, zničili mi toho nebo nezničili? Ten to přežil, myslím, King. A pak jak anděli vyhýlovali všechno, tak letěli za ním a letěli ho hýlovat. To je dobrý, ty jo. Taky mě štve, že prostě dobře, vy jste vyhráli, máte řekněme třeba ještě minutu do konce. A jo, jasně nemusíte čekat, ale proč třeba ten Supercell, nebo jak se to jmenuje, tyjo, tahle ta firma, proč tam neudělá to, že za předpokladu, že vyhrajete a zničíte všechno, tak a máte anděli, tak by někdo mohl přece naprogramovat algoritmus, kde by se řeklo, tak máme ještě třeba takového Barbarkinga, zbývá nám minuta, už jsme všechno zničili. Tak když jste to zničili, tak by vám to dohýlovalo, jakože ti anděli zbytek toho Barbarkinga, protože takhle, když mi stihnou vyhýlovat jenom třetinu a pak se ukončí hra, tak... Já nevím, no, tak se vám nevyhýluje celý. Zkusíme, hele, zkusíme to risknout. Já nevím, jak se mi to podaří, ale zkusíme ještě zautočit na tohle. Ty, to je taková svině, ty, on je furt online. Já ho zničím a mu vykradu, já tam na něho dám ty lightingy a vykradu mu ten dark elixir, protože to mě pěkně naštvalo. Ale tak jo, tak to asi všecko, mějte se, zase nikdy, papáš.